Nikdy to nebylo o slávě, že bychom chtěli být slavný. Vždycky jsme chtěli jenom pobavit lidi, zažít nějaký dobrý mejdan, zbalit holky u toho, vypít nějaký pivo. Jakoukoliv slávou, popularitou a titulníma stránkama jsme pohrdali. Ta hudba byla úplně šílená, ale texty byly dobrý. Láska je to, o čem to tady je, protože láska je důležitá energie. A tak se říká one bam, ty dam, bam. Hroch tou svojí zarputilostí to vlastně celý vydupal ze země. Michal byl v počátcích největší brzda. Nikdy nevstoupí do sálu, který má 500 lidí. Nikdy. Tenhle ten tlak Michala začal strašně svazovat. Z toho vyústily hodně těžké deprese a kolikrát skončil i v nemocnici. Nebyl jsem schopný jít na pódium za Střízliva a hrát společně s Hrochem. To nešlo. No. Pak nastoupila takzvaně jakoby jedna velká přeměna, nástup tří nových lidí. Bylo to spíš takový vztah jako asi profesní s určitýma vlnama emocí. Ta kapela se rozjela a do 4 let se nám podařilo vyhrát Zlatýho Slavíka. Gromanovi se stalo osudným předjíždění osobního auta. Záchranářům se už ale hudebníka bohužel zachránit nepodařilo. Najednou každý ucítil určitou příležitost prosadit svoje názory. Souboj, zejména Ondřej Štocha, s Frantou Táborským, ten byl pepelnější a pepelnější a pepelnější. Kdyby ty lidi viděli, v jaký ta kapela je prdeli, tomu by nikdo neuvěřil. V tu chvíli jsme jako, myslím, s Michalem pochopili, že se jako něco musí stát. A je to prdeli. Nás čeká poslední písnička a je to v píči, vole, celý verze. Něco takového už jako nikdy nezažiju a to mě mrzí. Proč to kluci udělali, možná jednou pochopím. Ale nepochopím nikdy způsob, jak jim to udělali. Já jsem zatoužil potom, aby zase těch 5 lidí v kapele to dělalo dohromady. Hrajeme jako poprvé. Jako kdyby to bylo poprvé a jako kdyby to bylo naposled. Brňanko! Po prvním koncertě bylo jasný, že to funguje a nás to s Frantou zase začalo strašně bavit. Viac priať. Chcela si teraz tu máš svoj hudobný Real Madrid a poďme vyhrať Ligu majstrov. Že každej Mikulový, každá kapela se jednou propadne do historie.